Já vás všechny strašně moc zdravím. Děkuju za představení. Já mám pro vás připravených pár slajdů, ale ještě než nasdílím tu obrazovku, tak bych asi chtěla říct na začátek jednu věc, že já tady ty věci budu říkat ze svého pohledu, ne z toho, jakým způsobem učím a jakým způsobem školím třeba veřejnost nebo poradce, ale spíš z toho pohledu tak, jak to dělám sama se svými penězi. A na druhou stranu bych jenom chtěla říct, že každý by si měl najít tu svoji vlastní cestu, aby se mu s těma penězma pracovalo dobře. To znamená, neplatí žádné jako konkrétně návody, že to, jak to dělám já, nebo jak to já případně i učím, tak je ta jediná možná a správná cesta a jiná neexistuje. A když to nebudete dělat takhle, tak prostě nikdy nedosáhnete finanční svobody. Takže opravdu je to o té vlastní cestě. Já jsem třeba na začátek, já jsem třeba občas slyším nebo čtu nějaký takový ty poučky jako typu 10% si musíte dávat stranou, 30% utratit za tohle a zbytek za tohle. Ale anebo nedávno jsem slyšela jednoho investičního profesionála, který prohlásil, možná jste četli nebo slyšeli, protože je poměrně známý, že každý by měl mít 20 milionů připravený na důchod. A to může jako spoustu lidí poměrně dost vyděsit, prostě si řeknou, jako já nejsem schopný těch 20 milionů do toho důchodu jako našetřit nebo zainvestovat, tak se radši jako do toho nebudu pouštět vůbec, protože toho nejsem schopný dosáhnout. A nevím, proč by člověk, který je schopný víc třeba z 30 tisíc měsíčně potřeboval 20 milionů a zbytečně se kvůli tomu stresoval. Takže o tom mluvím, jakože si myslím, že každý si musí najít tu svoji cestu a hodně budu mluvit jako vlastně o té rovnováze, o tom, aby to investování i potom samotné investování není o tom nahromadit co nejvíc peněz. A zase jsem teďka vezmu zase jeden citát jednoho podnikatele, který nedávno předal svou firmu synovi a řekl, že rakev nemá kapsy. A to mi přišlo jakoby strašně důležitý, že skutečně to není o tom hromadění peněz, ale je to o té rovnováze a o tom mít ten život co nejvíc pohodlnější a co nejméně se s penězma stresovat. Takže já začnu, nasdílím teďka tu prezentaci, kterou jsem pojala právě z toho pohledu jako freelancerů, že já jsem vlastně taky freelancer, takže nějakým způsobem, jak nad tím uvažuju při správě peněz, respektive já teda se starám se nejenom o své peníze, ale starám se o peníze celé rodiny, tedy i manželovi peníze. Máme jakoby společný kapitál, který jakoby řešíme, on v tuhle chvíli vydělává a já ty peníze spravuju nebo se o ně starám. A máme teda ty peníze jakoby všechny společný. O tom možná budeme i jakoby můžeme pak si chvilku zastavit, proč si myslím, že to je docela dobrý nápad. Ale nejdřív bych začala tím, že vlastně freelancer z mýho pohledu má nejvíc nevýhod spojených jakoby při tom toku peněz a při té správě peněz, nejvíc nevýhod z těch základních jakoby tří typů, jakým způsobem člověk má finanční příjmy. Ten, kdo je zaměstnanec, tak má výhodu v tom, že má nějaký fixní pravidelný příjem, dostane nemocenskou, když onemocní, má důchod sice nějakým způsobem omezený, ale trošičku reflektující tolik, kolik si vydělával, má další benefity. Když přijde o zaměstnání, pokud neudělá nějakou megabotu, tak většinou dostane poměrně tučné odstupné. A samozřejmě vzhledem k tomu se mu trošičku líp dýchá a hlavně se mu líp plánuje po tom, co s těma penězma, který vydělal, naložit a jak s nima hospodařit. Oproti tomu je podnikatel, který má teda už nějakou svoji firmu, větší či menší, a ten tyhle ty výhody nemá, má ten příjem nepravidelný, většinou si platí jenom ty minimální zálohy, aby ušetřil, takže dostane, má vidinu minimálního důchodu, nemá nemocenskou, ale má zase jednu velkou výhodu, kterou freelancer většinou nemá, a ta spočívá v tom, že může nějakým způsobem vyexitovat z toho svého podnikání, může tu firmu prodat, může ji nastavit tak, aby dál fungovala, nesla mu nějakou dividendu, nějaký pravidelný příjem i bez jeho každodenní přítomnosti a zajistit si tak tu budoucnost pomocí té firmy. Má to samozřejmě svá rizika, ale může tam mít tu vidinu.
To může mít samozřejmě i freelancer, samozřejmě, ale to, jak já zatím vidím, tak většina freelancer funguje na nějaký hodinový sazbě a to podnikání je úzce propojený s osobou toho člověka jako takového. Takže on má tu nevýhodu toho nepravidelného příjmu jako zaměstnanec, ale zároveň nemá tak dobrou vidinu toho, že by mu ten jeho biznis zajistil tu budoucnost i v okamžiku, kdy už nebude chtít dál podnikat, nebude chtít dál pracovat třeba v tom oboru nebo něco takového. Tam a to všechno by měl freelancer podle mě, my jsme se bavili trošičku jakoby o tom oceňování a tohle všechno i tady ta vidina toho neexistujícího nebo minimálního důchodu už by měla být v té hodinovce, kterou si většina jako freelancerů účtuje zahrnutá, protože když si vezmu, že jsem zaměstnanec, tak toho mýho zaměstnavatele já stojím strašně moc peněz, stojím ho výdaje nad rámec mý mzdy ještě na sociální, zdravotní a podobně. Ale a to by vlastně si zasloužil i ten freelancer, který ho zaplatí ten jeho zákazník, ten jeho klient. A proč by si jako freelancer nemohl říct stejný objem peněz, jako za něj vlastně platí ten zaměstnanec. A to byla jenom taková odbočka a já bych teďka přešla k tomu, jakým způsobem si vlastně, a to já se o to snažím, abych si jako freelancer mohla z toho udělat tak trochu to zaměstnání, abych mohla do toho svýho biznisu a do toho svýho osobního života vnést víc jistoty toho zaměstnance, než kolik mám s těmi nepravidelnými příjmy. A tohle je takový jakoby systém úplně jednoduchý, který spočívá v tom oddělení jakoby těch podnikatelských a osobních financí, kdy já vlastně si to nastavím tak, abych dostávala výplatu, stejně jako kdybych byla zaměstnanec, abych dostávala do těch osobních financí nějakou pevně danou fixní částku, která mi přijde každý měsíc, 10. nebo 1. to je jedno, na ten osobní účet, a z který já zaplatím ty osobní výdaje a všechno další, co budu potřebovat. A to, abych tu samozřejmě tu fixní výplatu měla, tak už si vyžaduje nějaké to podnikatelské plánování. To je to, o čem mluvil Michal včera, aby jsem si to zajistila. Takže když tady třeba mám v té prezentaci, že by tam měla být na tom podnikatelském účtu nějaká rezerva 2 až 12 měsíců, tak to strašně záleží o tom zase, jaký je ten příjem, ten tok cashflow ke mně. Pokud mám každý měsíc zajištěný nějaký příjem, třeba mi to koliduje jako jeden měsíc, je to víc, jeden míň, ale každý měsíc mi něco přiteče, tak ta rezerva nemusí být tak velká, jako když 9 měsíců pracuju na nějakém projektu a pak mi najednou přijde jednorázová výplata. A hodně lidí má pak prostě tu tendenci 9 měsíců zivořit a pak všechno jako prošustrovat, když to tak řeknu, během toho jednoho měsíce. A tento ten systém se toho vyvaruje tím, že z toho podnikatelského účtu chodí pravidelně ta výplata a ta rezerva slouží skutečně jenom na tu konsolidaci, na ten nepoměr mezi těmi příjmy a těmi pravidelnými výdaji. A ta fixní částka teda potom chodí na ten osobní účet a ten osobní účet z toho já vlastně nejdřív pokryju hned, jak mi ty peníze přijdou, tak pokryju ty investiční výdaje, to je to, co jde na tu moji budoucnost, k tomu se dostanu za chviličku, a na ty spotřební výdaje, který mám každý měsíc plus nějaký, který vím, že každý měsíc spotřebuji, a pokud tam je nějaký přebytek, tak to převádím hned na spořící účet tak, abych tam na konci měsíce měla nulu. Abych mě to nelákalo prostě utratit ty peníze, co mám navíc, co jsem nespotřebovala, ale abych tam každý měsíc měla nulu. No a pak je ten třetí účet, který je spořící a tam je nějaká ta osobní rezerva. To je skutečně rezerva na to, že mi přijdou nějaké neočekávané výdaje, která slouží proto, že skutečně mi vypadne úplně třeba jeden zákazník důležitý a nějakou dobu 6 měsíců budu mít třeba mnohem menší příjmy než ty, které jsem očekávala v tom plánování a podobně. Naopak mi tam chodí ty měsíční přebytky a měly by tam být i nějaké peníze, rezerva na ty plánované větší výdaje v horizontu až 3 let. Do 3 let nemá smysl řešit nějakým způsobem jakýkoliv investice, ale na tom spořícím účtu cokoliv plánuju v období 3 let, tak by mělo být na tom spořící účtu vlastně k dispozici. A tam dělám nějakou konsolidaci na konci roku a na konci roku by tam měla zbýt jenom ta rezerva, ta očekávaná, ta rezerva těch 6 měsíců plus minus a plus ty očekávané výdaje na další rok.
A zbytek můžu potom zase buď zainvestovat do těch nějakých osobních investic, anebo do podnikání, záleží na tom, kde mi to v tu chvíli dává větší smysl. Tady je pak strašně důležitý, a to už mluvím o tom osobním nastavení, že pro každý, v některé fázi podnikání může dávat mnohem větší smysl ty peníze investovat do toho podnikání zpátky, a někdy dává větší smysl zase je investovat do té své budoucnosti, do toho budoucího příjmu. A tady je taková asi úplně základní rovnice, kterou by člověk měl mít v sobě jako nastavenou a nějakým způsobem vybalancovanou. Vy vlastně, když přemýšlíte o tom, kolik by měla být teda ta fixní výplata, nebo kolik já potřebuju ty fixní výplatu, kterou si mám přivádět každý měsíc na ten osobní účet, tak by to měla být výplata, která nám pokryje tu naši aktuální spotřebu, to znamená to, kolik já zaplatím každý měsíc za jídlo, za elektřinu, za hypotéku a tak dále, plus nějakou dovolenou a jednorázový a večeře a kulturu a podobně. A měla by mi pokrýt i nějaký pravidelný investice, kterým se chystám právě na to období, kdy už nebudu mít ten příjem z toho podnikání. A většinou se stane, málo kdy se stane to, že když si spočítáte, kolik já potřebuju pravidelně investovat, kolik jsou moje spotřební výdaje, že vám z toho podnikatelského plánování vyjede, že vlastně úplně v pohodě to pokryjete. Většinou se stává, že vám vyjde částka, kterou v tuhle chvíli třeba nejenom většinou, často se stává, že vyjde částka, kterou v tu chvíli jako nejste schopný pokrýt. A pak je potřeba vlastně hledat tu rovnováhu, kde můžu jakoby trochu ustoupit. Jsem já schopná z podnikání získat teďka větší příjem, aby jsem pokryla i ty spotřební, i ty investiční výdaje, nebo jsem schopná trošičku snížit ty spotřební výdaje, podívat se na svoji spotřebu, udělat si nějakou analýzu cash flow, analýzu výdajů, abych našla nějaký zbytečný výdaje, který mi nepřináší radost, ale zbytečně mě jako zatěžují jenom finančně, ale nic mi to nepřináší. A nebo jsem ochotná slevit z těch svých dlouhodobých cílů, z nějakého zajištění bezpečné budoucnosti, co se týče financí a podobně, ještě na nějakou dobu, abych se třeba v té práci teďka neudřela, ale radši si snížím ty svoje budoucí cíle. Já když to třeba teďka stáhnu na sebe, tak já mám dohodu s manželem, že pro následujících 5 let toho mýho podnikání, a v tuhle chvíli jsem na volný noze 3,5 roku a už mi chybí teda jenom 1,5 roku k tomu, že tu fixní výplatu nebudu do toho rozpočtu rodinného dávat žádnou. To znamená, všechno mi zůstane v tom podnikání. A tady ty spotřební výdaje i ty investiční výdaje půjdou vlastně z platu mýho manžela. To je samozřejmě luxusní věc, kterou si nemůže dovolit každej, ale a my to děláme s vidinou toho, že manžel sice teďka vydělává slušný peníze, je zaměstnanec, pracuje v IT, ale nechce to dělat celý život. Chtěl by to dělat ještě třeba tak 10 let a potom už by taky chtěl dělat nějaké svoje oblíbené projekty a věci, který ho mnohem víc baví. Takže po těch 5 letech bychom chtěli navyšovat tu fixní výplatu, která jde z toho mého podnikání, tak aby se ta jeho výplata, ten jeho podíl na té fixní výplatě mohl maličko snižovat. Co bych tady ještě možná dodala, je jedna věc, že to nastavení, jak bude vypadat tady ta rovnice, opravdu doporučuji konzultovat s partnerem, a ta dohoda by, a měla by to být jakoby dohoda společná na tom, jak ta rovnice bude vypadat. Já jsem třeba i o tom mluvil, setkávám strašně často s tím a odbočuju, nebo jdu k tomu i proto, že sama jsem žena, tak já bych strašně chtěla apelovat v tuhle chvíli, jako využít ten prostor a apelovat na ženy, kterých jsem tady viděla spoustu, který jako zvlášť freelancerky, aby se skutečně nenechávali to rozhodování o těch penězích jenom na svém manželovi, partnerovi, protože my jsme tou
tou budoucí chudobou ohrožený mnohem více než muži. Máme nižší důchody, žijeme díl, takže budeme potřebovat jakoby víc peněz v budoucnosti. Na rozvod většinou doplácí ženy, protože se stávají samoživitelkami a podobně. A na druhou stranu platí to, a to je vědecky dokázaný, že ženy umí lépe hospodařit, pardon pánové, ale umí lépe hospodařit s financemi než muži. A není to daný, jako nechci tady podporovat nějaký genderový stereotypy, ale je to prostě daný těma hormonama. Ten testosteron u těch mužů dělá v tomhletom hroznou neplechu a ženy tím, že díky tomu nedostatku testosteronu nemají přehnaná ega, teď samozřejmě paušalizuju, jo, ale jenom abych dodala tomu trošičku vážnosti, tak jsou jakoby při té správě těch financí rozumnější, akorát, že na druhou stranu většinou právě i díky tomu nemají dostatek sebevědomí a proto se do toho radši nepouštějí, protože si v tomhle nevěří. Ale na druhou stranu, a já to věřím, že to i pozoruju na sobě, že já samozřejmě si taky 100% nevěřím, ale ta nedůvěra a neustálé pochybnosti, který mám i po těch letech, co vlastně pracuju s investicema, tak si ty otázky kladu jako pořád a jsou vlastně ku prospěchu toho celkového výsledku. Protože není nic horšího, než přehnaný optimismus při investování a při správě financí. Nebo jsou i jiné špatné věci, ale ten přehnaný optimismus skutečně patří i k těm největším škůdcům v tom dlouhodobém investování. Takže teďka se dostávám k tomu a ještě se vrátím teda k této rovnici, tak vlastně my se na to můžeme podívat vlastně dalším a já se na to většinou dívám tím způsobem na tu rovnici, že si vypočtu, že si stanovím svoje finanční cíle, to znamená, kolik je ten minimum množství peněz a nějakého kapitálu a v jakém horizontu to chci toho dosáhnout, získat ten kapitál a tím pádem si nastavím vlastně na základě těch svých cílů, si nastavím, kolik teda peněz budu potřebovat a pak hledám ty cesty, takže to je investice, ty pravidelné investice, tady tu částí rovnice si zafixuju a pak pracuju s tím, kolik potřebuji vydělat a kolik budu spotřebovávat, aby jsem vlastně si splnila ty svoje finanční cíle. A teď se dostávám vlastně tím oslým můstkem k těm finančním cílům, které si myslím, že jsou alfa a omega vlastně celý správy financí, náhledu na to, jak pracovat s financema, protože když nejsou ty finanční cíle a nejsou dobře nadefinovaný, tak je tam strašně jedna chybí motivace potom k něčemu, to je jedna věc. A druhá věc, vy nemáte tu motivaci souvisí s tím, že bez viditelného cíle, a já myslím, že to znáte zase z biznisu, že prostě i v tom biznisu musí být cíle nastavený. Bez těch cílů se nedá podnikat a bez těch cílů finančních se nedá ani investovat. To je samozřejmě to, nemusí s tím každý souhlasit, ale já v tomhle to mám jednoznačný nástroj, že bez těch cílů nemá smysl stavět jakoukoliv investiční strategii, protože pak já si vůbec nemůžu validovat, jestli ta moje investiční strategie je správná nebo není, když nedokážu posoudit, jestli mě ta strategie vede k těm cílům nebo ne. A ty cíle stejně jako jakékoliv biznisové i jiný cíle, i vlastně sportovní a podobně, by měly splňovat vlastně tu metodiku SMART, to znamená, že by měly být konkrétní, měřitelný, akceptovaný, realistický a časově orientovaný. A já teďka ukážu, co jsou naše cíle, teda naší domácnosti. Nemám tady teda ty krátkodobý cíle, které jsme schopni pokrýt během toho roku v rámci těch spotřebních výdajů, ale tohle to jsou vlastně ty cíle, na kterých je potřeba dlouhodobě trošičku přemýšlet dopředu, aby ty peníze na ten cíl byly připraveny a aby jsme je v době, kdy dojde k tomu, že budeme potřebovat ty peníze narychlo, neschánili nikde po všech investicích, kde co máme, jestli z toho jde něco vybrat a zajistit si ten cíl. Takže každých 5 let máme velkou rodinu, takže potřebujeme velký auto, takže to auto je poměrně nákladná položka pro nás, pro náš rozpočet, takže s tím plánujeme, aby jsme měli každých 5 let připravený nějakou část peněz právě na pořízení nového auta.
A pak jsou tam vlastně už jenom ty dlouhodobé cíle, které jsou pro nás důležité a jsou to cíle, které představují takovýto minimum. Není to minimum, který když dosáhneme, tak už budu klidně spát a budu vědět, že tohle je v pohodě. Nejsou to ty cíle, které by třeba si pak začnu zvedat nebo o nich začnu snít v případě, že se nám nějak extrémně bude dařit podnikání a budu schopná si ty cíle zvedat, ale tohle jsou takový ty základní. Takže každému ze svých tří dětí bychom rádi dali nějaký, neříkám na ruku peníze, ale nějakou možnost finančně pomoc se vstupem do života, ať už vzděláním na nějaký prestižní škole nebo pořízením bydlení, ale pomoc jakoby s nějakýma vlastníma zdroje na pořízení bydlení nebo cokoliv, co jim v té době, kdy dosáhnou dospělosti, bude dávat smysl. A ten hlavní cíl pro každého, si myslím, a obzvlášť pro každého freelancera, by měl být dosažení toho, čemu se říká finanční nezávislost. Ono to je zase často takovej, považovaný za takový pejorativní jako název, ale je to něco, co, na co by měl myslet asi dneska každý, když vidí, co se děje jako v politice a co se děje jako s neexistující důchodovou reformou, tak si myslím, že každému z nás je jasný, že pokud nechceme v 70 letech začít živořit, tak musíme proto jako něco udělat sami. A samozřejmě, že ten cíl může částečně pokrýt naše podnikání, pokud my ho nastavíme tak, aby nám generovalo nějaký ten příjem i v té době, kdy už nebudeme schopný pracovat. To je to, co jsem říkala na začátku. Ale je dobrý i mít těch variant víc, těch nohou, na kterých stojíme, to už tady taky bylo řečeno víc, takže spolíhat jenom na ten biznis a kratší dobu mám vlastně do té pomyslné renty, do té doby, kdy budu potřebovat tu rentu, tím je horší nastartovat něco, pokud by se třeba ten biznis úplně jako nepovedl a pokud by úplně skončil jinak, než jsme si představovali, tak začínat v 60 letech budovat finanční nezávislost je něco jiného, než začínat ve 20 letech. Takže ve 20 letech máte ještě každý spoustu času skutečně všechno investovat do toho biznisu a stavět tu nohu, tu první, jakoby tu biznisovou, která nám zabezpečí ty příjmy na těch 40 let, kdy budeme pracovat. Ale čím se víc blížíme k nějaký, čím víc i ten náš biznis nabývá na nějakým velkým objemu, tak tím je lepší část těch peněz jako diverzifikovat a stavět i vlastně tu druhou nohu. A já vás neošidím o tabulku a tu tabulka vám vlastně ukáže, jakým způsobem já si spočítám, kolik teda budu potřebovat těch peněz, abych dosáhla těch finančních cílů. Je to úplně jednoduchá tabulka, která využívá vzorečky na současnou budoucí hodnotu v Excelu a počítáme jak tu rentu, tak tam započítává vlastně i ty ostatní dlouhodobé cíle. A já jsem tam měla, já si tady vlastně vyplním těch 50 tisíc, co jsem tam měla v těch požadavcích. A tady vidíte, že kdybych já teďka chtěla odejít do finanční nezávislosti, nebo teďka chtěla začít si vybírat ze svého majetku 50 tisíc, tak bych potřebovala nějakých necelých 13 milionů k tomu. Za 23 let, protože ten můj investiční horizont je v tomhle případě 23 let, tak už to bude díky inflaci 20,5 milionů. Tu inflaci počítám 2% jako nějakou, vzhledem k tomu, že ty 2% je nějaká cílová inflace národních bank, ale víc se jakoby upínám spíš k tomu reálnému výnosu jakoby toho portfolia, takže počítám s tím, že i kdyby ta inflace byla větší, tak věřím tomu, že i to moje portfolio mi ponese větší výnos, že se to projeví i ve výnosech, nominálních výnosech toho portfolia. A pak tady mám vlastně ten očekávaný výnos a to je věc, o který budu mluvit za chviličku, jak jsem vlastně k tomu číslu 7% očekávaného výnosu přišla. Protože to si myslím, že je další důležitý krok při nastavování nějaké investiční strategie, udělat z té nejistoty investiční, protože hodně lidí se bojí investovat především, protože nevidí to fixní číslo, nějaký ten výnos, tu vidinu toho konkrétního čísla, tak pak jsou schopni i naskakovat na nějaké ty
až podvodný jakoby věci a různé korporátní dluhopisy a podobně, který jim prostě to číslo ukážou na tom letáku a to je pro ně prostě to dogma, který potřebují vidět. A to číslo já ho samozřejmě neukážu takovým způsobem, jako abych řekla, to je ta jistota, kterou vy dostanete, ale můžu s tou správnou nastavením té investiční strategie ten výnos očekávat s nějakou poměrně vysokou pravděpodobností. A takže já vám potom za chvíličku ukážu, jak jsem dospěla k těm 7%, ale teďka ještě k té tabulce vlastně měsíčně potřebuju investovat, tedy bych potřebovala investovat 30 000 korun od této chvíle, abych těch do té doby 20,5 milionu dosáhla, ale já tady mám ještě kolonku, už máme teda nějaký úspory, pokud už mám nějaký úspory, tak si tam vlastně dám, dejme tomu, to už teda není konkrétní číslo, ale to už je vymyšlený, ale když si dám, dejme tomu, 2 miliony, že už mám aktuální nějaké úspory, tak mi vychází, že potřebuju ještě nějakých 10 milionů a vychází mi to teda na pravidelnou měsíční částku 15 500. Nebo si v té tabulce potom to můžu udělat právě obráceně, že když mi vyjde na základě zase té rovnice, kterou jsem ukazovala, že mám k dispozici nějakých třeba 20 000 korun měsíčně, tak mi ta kalkulačka spočítá, že mi to zajistí tu rentu ve výši asi 57 000 korun. A pak tady mám i ty úspory pro děti, abych každému dala v tom jejich investičním horizontu milion a dohromady mi to pak vychází, že 26 tisíc by měla být vlastně ta investovaná částka, která mi bude vydělávat, teda doufám, těch 7% ročně průměrně a která mi přinese to, ty dostane vlastně k těm finančním cílům. Teď se vrátím teda k té prezentaci a přecházím k té investiční strategii. Tohle to je strašně důležitý jakoby, pro to pochopení, jak já uvažuju a jak já vlastně s tím portfoliem pracuju, protože já nekoukám na investování jako na něco, na nějakou cestu k tomu zbohatnutí. Já se investováním nechci živit, nechci investování pro mě není to, čemu se já budu věnovat 24 hodin denně, i když tím, že učím investovat i ostatní a pomáhám k investování s ostatním, tak v tom jsem hodně jakoby zahrnutá, ale pořád nejsem na úrovni jako třeba Dan Gladiš, který tady byl včera, nebo jiných portfolio manažerů, kteří denně sedí čtou, načítají stovky knih a hlavně zpráv aktualit, aby dokázali vybrat ty správné investice, ty správné tituly do toho portfolia a nic jiného nedělají. Takže tohle je strašně důležitý, že já se snažím najít takovou cestu k investováním, kterou může dělat prakticky každý, která je udržitelná která je povede k těm cílům. To znamená, ten nejvyšší výnos, co nejvyšší výnos není ten cíl, ten cíl je dosáhnout toho finančního cíle a hlavně být s tím v pohodě. To znamená, být s tím v pohodě, ty myslím i tak, že pokud mi skutečně fyzicky nedělá dobře to, že koukám, jak mi to portfolio jako padá o 20, 30, 50% v nejhorším případě a nejsem schopná to zkousnout a radši si tu rentu snížím místo 50, radši se smířím s tím, že nebudu mít rentu 50 tisíc, ale budu mít rentu 40 tisíc, tak na tom není vůbec nic špatně. To je prostě, každý si potřebuje, a to znova se k tomu vracím, najít tu svoji cestu, která je pro něj pohodlná a která pro něj není tak trnitá. A to je asi ta nejdůležitější jakoby věc z toho mýho přístupu, že ten dosáhnout co nejvyššího výnosu za každou cenu není ta prvotní motivace. A teď se dostávám vlastně k tomu, jak nastavit tu investiční strategii a vycházím z toho, že toho, čemu se říká strategická alokace, zase nadneseně, a vychází z toho, že největší podíl vlastně na tom výnosu, nejvíc o tom výnosu, kolik to moje portfolio ponese peněz, je dáno právě tou alokací do různých tříd aktiv. A já si hlavně pomocí té alokace dokážu díky nějakým historickým datům nasimulovat takové portfolio, které mi přinese ten výnos, který já můžu očekávat. Takže tím si vlastně udělám nějaký jakoby předvídatelnost toho výnosu. A
Jenom ještě bych chtěla říct, téhle studii samozřejmě 93% z ní jako to potřeba brát úplně dogmaticky v tom smyslu, že mně teda stačí, když si koupím jakoukoliv akci nebo jakýchkoliv náhodně vybraných akcí a doplním to o nějaký dluhopis a ono mi to ponese tolik, kolik mi vychází z těch historických dat. Ta studie byla dělaná na portfoliích 82 penzijních fondů v amerických a to z toho vyplývá, že to nebyly že to nebyly fondy, které nebo nebyly to nějaký amatérský investoři, kteří by k tomu přistupovali nějakým způsobem náhodně, ale ty penzijní fondy spravujou portfolio manažeři, specialisti, nejlepší jakoby u těch penzijních fondů amerických, obzvláště bych řekla, že to jsou nejlepší lidi, který nejzkušenější a nejvzdělanější v té oblasti, který se na tom trhu pohybují. A tím chci říct, že to jsou lidi, kteří dodržují nějaký základní pravidla, který jim jednak dává legislativa, nějakou regulací a jednak dodržují to, co jakoby vyplývá z té historie a z těch nějakých, jako z toho, co oni o tom trhu znají, jak se chovají. Takže dodržují především nějaké pravidlo diverzifikace, dodržují nějaký risk management, mají robustní risk managementy a podobně. A tím pádem eliminují ty rizika toho špatného výběru titulu. Proto tam ten výběr titulu má tak malinký vliv, ale většina lidí si tím, i když mají dobře nastavenou strategickou alokaci, tak si tím špatným výběrem titulu skutečně ten výnos můžou degradovat úplně jako brutálně. A další hodně významný faktor je právě ta snaha o tom časování trhu. To znamená, že pokud, a to je to, co ty portfolio manažeři těch penzijních fondů taky nedělají, a proto je tady teda porovnání toho, že ať už, že i když se snaží ty portfolio manažeři vybírat podle jejich robustní metodiky konkrétní tituly do portfolia, tak stejně to, že mají stejně nejdůležitější pro ten jejich výnos, pro srovnání toho výnosu mezi sebou, říkám ne, mezi sebou různých jako vzdělaných portfolio manažerů, nedá se srovnávat výnos portfolio manažera profesionálního s výnosem člověka, který o investování nic neví a náhodně zkusí naklikat něco na Revolutu a podobně. Takže, ale jenom to tím chci jako okomentovat tu studii, že není, že se často jako tyhle ty čísla jsem viděla v různých prezentacích a to vysvětlení k tomu tam chybělo, takže to právě pak vypadalo, že tomu výběru těch konkrétních titulů vůbec není potřeba věnovat pozornost, tak skutečně není. Je tam potřeba dodržovat základní nějaké ty pravidla tak, aby třeba nebylo všechno, všechna alokace jako hozená na jednu kartu a podobně. Ale díky tomuhle tomu vědomí, že ta strategická alokace je tak důležitá, tak já potom můžu si vytvořit svoje ty, které používám vlastní třídy aktiv, hodit si je do nějakého nástroje, který používám a zjistit, jak mi taková alokace, když budu samozřejmě dodržovat ty pravidla, jak mi taková alokace, kolik mi asi přinese a jaký případně kolísání od toho můžu očekávat, jak se to bude chovat v horizontu roku, 5 let, 20 let a podobně a přináší mi to vlastně klid do té správy těch financí, přináší mi to, nechci říkat to slovo jistota, ale přináší mi to tu předvídatelnost, která většinou v těch investicích chybí. A tady je vlastně ta moje strategická alokace, s kterou já pracuju dál. Já mám 6 tříd aktiv, momentálně teda jenom 5. To za chviličku vysvětlím, proč alternativní investice nemám žádný v tuhle chvíli v portfoliu. Tato alokace vychází především z těch mojich investičních cílů, které jsou většinou dlouhodobé. Takže tam mám většinu alokace v těch třídách aktiv, které mi přinášejí výnos v tom dlouhodobém horizontu. A částečně i v těch a v menší míře v těch aktivech, kterých já si jednou za čas budu moct vybrat těch 500 tisíc na to auto a v těch aktivech, které jsou tam na nějakou střednědobou rezervu, kterou už nechci zbytečně držet na spořícím účtu, protože chci od ní, aby mi aspoň ochránila třeba tu inflaci.
Těch 5% v depozitech je tam taky variabilní v závislosti na tom, na očekávaným, jakoby to je taková ta, to, co se říká taktická potom alokace v rámci na tom, na očekávání vývoje trhu, takže když jsou třeba velký poklesy 20 a víc procent, tak se můžu na těch depozitech dostat až na nulu, protože všechno zainvestuju a využiju té příležitosti. Tak proto si tam držím aspoň tu 5% rezervu, abych měla ještě co investovat, ale jinak se snažím být vždycky jakoby zainvestovaná. A ještě jedna věc asi důležitá je ta, že já do téhle chvíle, já vlastně neprodávám, já jenom nakupuju. Nedělám žádný jakoby úpravy teď takový, že bych jakoby sázela, měnila, pokud samozřejmě někdy prodám, měla jsem třeba starý fondy z ČSOB, který jsem kupovala z loyalty a teďka už je tam nemám, protože mi nedávají smysl, když na to koukám nezávisle, tak k nějakým takovým prodejům dojde, jakoby realokaci dělám jenom ve formě, tak abych udržela tu alokaci do těch tříd aktiv, kterou potřebuju, takzvaný rebalance. Dělám jenom tím, že upravuju ten poměr těch pravidelných investic. To znamená, pokud jsem převážená na akcie, tak pravidelné investice mi jdou spíš do dluhopisů a naopak. Takže tím dělám vlastně ten rebalance toho portfolia. A ty statistické data, které tady vidíte, tak jsou vlastně skutečně spočtené za předchozích 20 let, jak se ty trhy chovaly. Pro každou tu třídu aktiv mám nějaký reprezentující index, který mi reprezentuje tu danou třídu aktiv a který počítá na základě ty statické, a nejsou to jenom historické data, ale používám na to model Monte Carlo. Je to takovej prostě model, který já sama pořádně nevím, jak fungují. Mám na to samozřejmě nějaký, jak funguje nástroj, ale který mi pomocí těch dat o historických, o denních výnosech a denní volatilitě nasimuluje desítky tisíc různých možností, jak by se v budoucnu ty trhy mohly vyvíjet, a hodí mi to nějaké právě ty průměrné výnosy a průměrný ukazatele. A z toho vychází, že takováhle alokace by mi mohla míst výnos ve výši těch 7,71%. Já jsem v tom nastavení trošku konzervativnější kvůli aktuálně nízkým, protože v těch historických dat nevyplývá, že by nikdy v historii nebyly tak nízký úroky na dluhopisech. Takže když se snažím koukat do historie, tak skutečně je otázka, jestli dojde k nějakému návratu k průměru nebo nedojde. Takže z toho titulu, že si nejsem úplně jistá, jestli se ty úroky někdy vrátí na ty normální, na ty výnosy jako těch dluhopisů, na nějaký normální stavy, které byly průměrné třeba kolem 3-4%. A jsem samozřejmě teďka trošičku konzervativnější v tom očekávání výnosů akcí, takže nečekám žádný, v následujících 10 letech nečekám velký jakoby dramatický výnosy ani na těch akcích, takže pokud se mi podaří dosáhnout toho výnosu 7% v následujících 10 letech, tak se přiznám, že budu hodně ráda, i když mi ty historické data ukazují trošičku něco jiného. Alternativní investice tam v tuhle chvíli nemám, protože to moje portfolio není tak velký, abych tam viděla nějakou smysluplnou věc v této oblasti. Většinou často si tam investoři dávají třeba zlato a komodity, které jim tam ale slouží jenom na to odstranění té volatility, ale žádný reálný výnos v dlouhém horizontu nepřináší. A já tu volatilitu odstraňovat nechci, mě ta volatilita vlastně vůbec nevadí, takže nechci si snižovat výnos tím, že tam budu mít třeba zlato, který průměrně nese méně než právě ty akcie. Tak zajímaly by mě samozřejmě do budoucna nějaký private equity a venture debt a takovýhle věci, ale to, na to ten můj kapitál je zatím hodně nízký na to, abych si mohla dovolit, obzvlášť když ty alternativní investice by měly v tom mém portfoliu tvořit maximálně 10%, tak ten kapitál bych potřeboval opravdu velký, abych si mohla něco takového dovolit. Takže zatím mi to stačí tak, jak to je, a ten maximální pokles, tam vidíte, že to je něco, s čím musím jako počítat, že přijde, dejme tomu, průměrně třeba jednou za 10 let mi to portfolio takhle jako houpsne dolů až na takovouhle ztrátu, což zatím snáším docela, přiznám se, snáším dobře, ale
nevím, jak to budu snášet a zase až za těch 20 let, až ten kapitál bude, bude čtyřnásobný, než mám teď. Takže to se upřímně přiznám, že s tímhle je potřeba jako taky pracovat, že čím větší je ten kapitál, tak tím hůř jako se ty poklesy pak snáší. A tady vlastně poslední jako slide z mé strany je ukázka, nevím, jestli je to dobře vidět, přečíst ty jednotlivý výseče, co jsou na tom koláči, jak konkrétně je skutečně to portfolio aktuálně rozložený. Tady jsou teda ty depozita, kterých tam mám trošičku víc, který postupně zainvestovávám. Už teďka měla jsem zase z obavy, z psychologického hlediska naprosto nereálné obavy toho, že jednorázově zainvestuju velkou částku a ono to zrovna spadne v loňském roce, takže racionálně, kdybych byla čistě racionální člověk a netrpěla tím, čím se říká regret aversion bias, to znamená, že se bojím toho, že budu litovat, když jsem na ten trh vstoupila, tak bych to zainvestovala už před rokem a byla bych na tom mnohem líp, než jsem teď, ale aspoň většinou já to dělám teda tak, že nečekám, nesedím na těch penězích a nečekám, ale házím je na ten trh jako postupně a tím se tady toho biasu trošičku jako zbavuju, i když v těch prvních letech mi to přináší průměrně menší výnos, než to tam hodit jednou na začátku. Pak tady máme velkou poměrně část penzijního spoření, upozorňuji, že to je dynamický penzijní spoření, to znamená, to jsou ty nový penzijní fondy, které investují prakticky 100% do akcí. A ta velká část je tam, protože manžel má poměrně štědrý příspěvky zaměstnavatele a já jsem měla taky, když jsem byla v ČSOB, takže se nám tam naskromáždila díky těmhle příspěvkům poměrně vysoká a vůbec nám to nevadí, protože do toho našeho celkový alokace jako zapadá to penzijní spoření a my z něj budeme potom vybírat rentu až v těch 60 letech, takže se nám to jakoby do té renty krásně zapadá. Pak je tady nemovitost, která je tvořená jedním investičním bytem, který teda v tuhle chvíli neslouží jako investice, bydlí v něm rodiče mého manžela, ale do budoucna je s ním počítaný pro naše budoucí finanční cíle, takže ho mám tady zahrnutý jako investici. Pak tam mám protiinflační státní spořící dluhopisy, který si myslím, že v tuhle chvíli je jediný jakoby produkt na trhu, který dokáže s fixním příjmem, který dokáže ochránit před inflaci nebo aspoň se přiblížit té inflaci. A to nastavení je teďka prakticky jako bezkonkurenční a to jsou ty peníze, které já budu potřebovat v tom horizontu 5 let nebo jsou tam pro nějakou tu střednědobou rezervu. Pak jsou tam nějaký detaily malinký, které jsou tam spíš na vyzkoušení, abych věděla, jak to funguje. Mám tam i nějaké individuální akcie z české burzy, ale zase z mýho pohledu je to úplně nonsens, protože já ty akcie prostě koupím a držím a nějak s nima potom nepracuju, takže je to úplně jedno, kdybych si koupila akciový fond, jakože je i zrovna ČSOB má akciový fond na pražskou burzu, tak v tom budu jako úplně stejně. No a zbytek, to jsou tyhle ty dvě výseče, žlutá a zelená, tvoří vlastně akciové fondy. Část z nich jsou fondy, teda které jsou zajištěné do českých korun, které jsou jsou to ty stock picking fondy, vybírající konkrétní akcie ve větších koncentracích do portfolia. A tady já si vlastně jakoby deleguju tu čistou portfolio management práci, ten výběr těch konkrétních akcí, těch konkrétních titulů deleguju na ty portfolio manažery a věnuju dost času výběru toho, kterého toho portfolio manažera si vyberu a třeba já ten přístup mám takový na rozdíl třeba od toho, co tady říkal Dan včera, který hodně chválil, mluvil o těch českých portfolio manažerech. Já při vší úctě myslím si, že dělají jako skvělou práci a všechny respektuju, i všechny ty, který on tady zmiňoval, tak jako velmi respektuju, ale já se snažím to delegovat na portfolio manažery, kteří jsou v centru dění, takzvaně. To znamená, ty českým portfolio manažerům svěřuji jenom starost o ten region střední a východní Evropy,
americký region svěřuju americkým portfolio manažerům, azijským a Evropu evropským portfolio manažerům. Takže skutečně pro každý ten region vybírám fond, který spravuje člověk, který v tom regionu je a funguje, funguje v tom stylu, že skutečně i přímo v kontaktu s managementem těch firem, mluví s nima, diskutuje, jde tam na návštěvu, mluví se zaměstnancema, zná ten region, zná ten sektor a podobně. A to je věc, kterou já v životě nedokážu jako jednotlivec nikdy pokrýt. A zbytek toho akciového portfolia zase pro nějaké vyvážení, pro diverzifikaci mám čistě v ETFkách, tak, abych měla pokrytej vlastně celý akciový svět v těch ETFkách a postupně. Teď to mám trošičku ještě ve prospěch těch fondů, ale postupně navyšuju tu pozici v těch ETFkách, tak, abych měla 50% v ETFkách a 50% v těch stock picking fondech. Tady potom, komu z vás to něco řekne, tak u té akciové části mám přehled vlastně těch konkrétních titulů a konkrétních fondů a konkrétních ETF, kterými tvoří tu akciovou složku momentálně. Tak to je ode mě vše, ani jsem, nevím, jak dlouho času jsem zabrala, skoro tu hodinu to bylo. Kdybyste se mnou chtěli spojit, tak buď mě určitě najdete, jsem, myslím, poměrně lehce vygooglitelná dneska už, jak na sociálních sítích, tak na mých webových stránkách píšu pravidelný blog a od dubna i díky minulému think tanku a výborným příspěvkům k newsletterům jsem začala vydávat investiční newsletter, takže klidně se můžete podívat na ty moje stránky a mikoblog a přečíst si ty starší čísla. Pokud by vás to zajímalo, tak budu ráda vás přivítám ve své investiční komunitě.